Představuji vám obrovský průlom ve velmi rychle se rozvíjejícím oboru zdraví a wellness. Tento revoluční objev představuje ohromnou finanční příležitost pro tisíce lidí po celém světě. Tento objev je skutečným průlomem, který jde za hranici živin, běžných výživových doplňků a přísad a představuje novou kategorii ve vědě o zdraví, kterou vědci po 2 desetiletí považovali za nemožné a říkali, že tyto molekuly prostě nemohou být stabilizovány. A přesto tato technologie dnes působí na lidské zdraví do hloubky a míry, ke který se žádný jiný doplněk stravy nikdy ani nepřiblížil. Pro mnoho lidí toto představuje chybějící článek pro lepší zdraví a vitalitu. Pojďme si povědět o finanční příležitosti. Máme technologii s masivním dopadem na lidské zdraví, ověřeno nezávislými laboratořemi a výzkumnými ústavy, chráněno patenty a obchodními tajemstvími. Takže máme nulovou konkurenci. Žádná jiná firma na světě nemá to, co máme my. A téměř nikdo o této technologii nikdy ani neslyšel. Méně než 1% lidí ví, že tato technologie vůbec existuje. A to představuje obrovskou finanční příležitost vydělávat pasivní příjmy, pokud nám pomůžete přinést tuto technologii na nové trhy a vzdělávat širokou veřejnost. Ve svých 40 jsem jako lékařka zažila pěknou jízdu. Byla jsem vedoucí anestezie ve své nemocnici, byla jsem provdaná za lékařem, máme krásný dům a druhý dům na pláži, měla jsem všechny atributy úspěchu, ale žádný volný čas si trochu užívat a upřímně jsem se ani necítila moc naplněná. A potom jsem objevila tuto technologii a uvědomila si, že se může jednat o jeden z nejvýznamnějších medicínských objevů za celý můj život a chtěla jsem být toho součástí. Začal jsem sdílet s lidmi po celém světě a pozitivně ovlivňovat životy lidí, včetně toho mého. Mám časovou a finanční svobodu a miluji svůj život. Dříve jsem podnikal z doplňky stravy a měl asi 10 000 pravidelných zákazníků. V té době mě nekontaktoval ani jeden zákazník s nějakými úžasnými výsledky, ale s touto přelomovou technologií pouze během několika měsíců se mi ozvalo minimálně 10 lidí se slzami v očích a říkali mi, jak dramaticky tato technologie ovlivnila jejich životy. Miluji, co dělám, protože vydělávám velké peníze za tom, co přispívám lidem k lepší kvalitě života. Byla jsem matka samoživitelka, co málem přišla o střechu nad hlavou, když mi má velmi dobrá přítelkyně zavolala s touto příležitostí. První věc, kterou jsem udělala, bylo vzít tuto technologii k jedné velmi chytré molekulární bioložce, která dělá výzkum v jedné z největších výzkumných institucí na světě. A řekla mi, Debbie, jestli dokázali to, co si myslím, tak toto změní zdravotní systém tak, jak je dnes známe. To mi úplně stačilo slyšet. A během několika měsíců jsem byla schopná vydělávat extra $1000 měsíčně, který jsem potřebovala, abych si udržela svůj dům. S mým manželem máme 6 kluků. Pro nás není nic více důležité než rodina. A přesto jsme strávili 10 let v korporátech, pracovali šílené hodiny a vždy se hodili za penězi, ale nikdy jich neměli dost. A potřebovali jsme najít nějakou příležitost, jak se z této situace dostat. Tato příležitost nám umožnila budovat globální podnikání z domova, odejít z předchozího zaměstnání a mít každý den možnost volby. Máme svobodu cestovat a máme skvělé vzpomínky na úžasná místa. Díky tomuto podnikání máme naši rodinu a čas zpět. A tyto příběhy jsou pouze zlomkem z tisíců životů, které byly zlepšeny díky tomuto zdravotnímu průlomu a příležitosti. A rád bych vás povzbudil, nastudujte více informací o této technologii, ať už pro vás nebo pro lidi, na kterých vám záleží, a kteří si také zaslouží vědět, že tato technologie existuje. A zjistěte si více o této finančně životní příležitosti, v rámci které můžete vydělávat mimořádně zajímavé peníze, zatímco pomáháme ostatním s jejich zdravím a financemi.